Západ s jeho imperialistickými lidojedy se proměnil v ohnisko tmářství a otroctví. Náš úkol spočívá v tom, abychom toto ohnisko k radosti a potěše pracujících všech zemí světa jednou provždy zničili. Josef Stalin, 1918. Kdo začal druhou světovou válku? Na tuto otázku slýcháváme různé odpovědi. Jednotný názor dosud chybí. Tak například sovětská vláda svůj názor na tento problém vyslovovala velmi často. 18. září 1939 prohlásila sovětská vláda v oficiální nótě, že viníkem války je Polsko. 30. listopadu téhož roku pak Stalin v listu Pravda označil další viníky. Anglie a Francie přepadly Německo a převzali tak veškerou odpovědnost za rozpoutání nynější války. 5. května 1941 jmenoval Stalin v tajném projevu před frekventanty sovětských vojenských akademií dalšího z viníků. Německo. Po skončení války se okruh strůjců války rozšířil ještě více. Stalin tehdy prohlásil, že druhou světovou válku rozpoutali všechny kapitalistické státy světa. Až do druhé světové války byly všechny svrchované státy světa s výjimkou Sovětského svazu pokládány za kapitalistické. Máme-li tedy věřit Stalinovi, pak nejkrvavější z válek v dějinách lidstva zahájili vlády všech zemí, včetně Švédska a Švýcarska, avšak pochopitelně s výjimkou Sovětského svazu. Stalinovo hledisko, týkající se viny všech s výjimkou Sovětského svazu, získalo v komunistické mytologii své domovské právo na celá dlouhá desetiletí. Ještě v dobách Chruščovových a Brežněvových, Andropovových i Černěnkových byla obvinění proti celému světu do omrzení opakována. Dokonce i za Gorbačova se v Sovětském svazu změnilo sice mnohé, ne však stalinská definice strůjců války. Za Gorbačova například mohl hlavní historik sovětské armády P.A. Žilin stále ještě vytrvale opakovat. Válku vyvolali imperialisté nejen Německa, ale celého světa. Krasnaja zvezda, 24. září 1985. Spisovatel Viktor Suvorov se odvažuje tvrdit, že sovětští komunisté obvinují z rozpoutání druhé světové války všechny země světa jen proto, aby mohli lépe skrýt svou vlastní hanebnou roli strůjců této války. Připomeňme si, že po první světové válce Německo ztratilo právo na mocnou armádu a útočnou výzbroj, včetně tanků, těžkého dělostřelectva a bojových letounů. Na svém vlastním území byli němečtí vojenští velitelé zcela zbaveni možnosti připravovat se na vedení agresivních válek. Němečtí velitelé po jistou dobu také skutečně neporušovali tento zákaz a neprováděli přípravy na agresivní válku na vlastním území. Činili tak totiž na území Sovětského svazu. Stalin přenechal německému velení vše, na co Němci sami neměli právo. Tanky, těžké dělostřelectvo i bojové letectvo. Vyčlenil pro ně učebny, cvičiště i střelnice. Stalin také zajistil německým velitelům přístup do sovětských závodů, tehdy největších na světě. Jejich úkolem bylo jen pozorovat, učit se a přebírat zkušenosti. Kdyby Stalin skutečně toužil po míru, musel by všemi možnými prostředky bránit restauraci úderné moci německého militarismu, neboť Německo by pak i nadále zůstávalo zemí z vojenského hlediska velmi slabou. Kromě vojensky bezmocného Německa by v Evropě existovala rovněž Velká Británie, jež postrádala mocnou pozemní armádu. Dále Francie, která svůj vojenský rozpočet investovala prakticky bezvýhradně do obranných programů, když podél svých hranic vybudovala cosi, co se podobalo nejspíše velké čínské zdi. Patřily sem rovněž další země, jež nebyly ekonomicky ani vojensky nikterak významné. V této situaci by Evropa nebyla rozhodně nikterak explozivní oblastí. Stalin však sleduje jakýsi nejasný cíl, když nešetří ani prostředky, ani silami, ba ani časem při obrozování německé vojenské moci. Proč? Proti komu? Jistě, nikoli proti sobě samému. Proti komu tedy? Existuje jediná možná odpověď. Proti celé zbývající Evropě. Obnova mocné armády a mohutného vojenského průmyslu v Německu však představovala jen polovinu Stalinova plánu.
Ani ta nejagresivnější armáda totiž sama o sobě válku nevyprovokuje. K tomu je zapotřebí fanatického, ba šíleného vůdce, připraveného válku skutečně rozpoutat. Stalin opravdu podnikl vše možné proto, aby se do čela Německa dostal právě takový vůdce. Jakými prostředky se Stalinovi povedlo Hitlera stvořit? Jak mu pomáhal při uchopení a upevnění moci? To už je jiné obšírné téma. O tom tedy až později. V této chvíli si však jen připomeňme, že nacistům se poté, co se chopili moci, dostávalo od Stalina trvalé podpory k rozpoutání války. Tyto snahy byly završeny paktem Molotov-Ribbentrop. Tímto paktem totiž Stalin otevřel Hitlerovi pole působnosti v Evropě a v podstatě tak zvedl stavidla druhé světové války. Jestliže tedy proklínáme vzteklého psa, který pokousal větší část Evropy, neměli bychom zapomínat ani na Stalina, který tohoto psa nejen vypěstoval, ale v příhodném čase ho také pustil ze řetězu. Ještě předtím, než uchvátil moc v Německu, dostalo se Hitlerovi od sovětských vůdců supertajného titulu Ledoborec revoluce. Označení je to v skutku přesné a vyčerpávající. Stalin velmi dobře chápal, že Evropa je zranitelná pouze v případě války a že je to právě ledoborec revoluce, který bude schopen přeměnit Evropu v lehce zranitelný světadíl. Adolf Hitler, aniž sám cokoliv tušil, připravoval půdu pro nástup světového komunismu. Pomocí bleskových válek Hitler dobýval západní demokracie jednu po druhé. Současně však přitom rozptyloval a rozčlenoval své vojenské síly od Norska až po Líbii. Ledoborec revoluce se nepochybně provinil nejtěžšími zločiny proti míru i lidstvu a svými krutostmi tak poskytl Stalinovi morální právo, aby se v kterémkoliv okamžiku mohl prohlásit za osvoboditele Evropy a aby následně vyměnil černohnědé koncentrační tábory za rudé gulagy. Stalin dobře chápal, že z války nevychází jako vítěz ten, kdo do ní vstupuje první, ale naopak ten, kdo přichází poslední. Proto také umožnil Hitlerovi, aby využil jako první ostudného práva stát se iniciátorem války, zatímco sám trpělivě čekal na okamžik, kdy se kapitalisté servou mezi sebou. Viz jeho projev ze 3. prosince roku 1927. Viktor Suvorov pokládá Hitlera za podlého a nízkého zločince. Vidí v něm kanibala v evropském měřítku. Avšak ze skutečnosti, že byl Hitler kanibalem, ještě některak neplyne, že Stalina můžeme pokládat za vegetariána. Nemálo bylo jistě učiněno proto, aby byly odhaleny zločiny nacismu a polapeni konkrétní katani, kteří se dopustili zločinů pod jeho zástavami. V této práci je třeba pokračovat i nadále. Odhalujeme-li však fašisty, jsme povinni odhalovat i sovětské komunisty, kteří podporovali nacisty na jejich zločinné cestě a hodlali posléze výsledků jejich zločinů využít ve svůj prospěch. V Sovětském svazu byly archivy vyčištěny již dávno, a to náramně pečlivě. Ale i to, co v nich přece jen zůstalo, je pro badatele zcela nepřístupné. Viktor Suvorov měl to štěstí, že byť jen krátce mohl pracovat v archivech Ministerstva obrany Sovětského svazu. Archivní materiály však ve svém díle zcela úmyslně téměř nevyužíval. Získal také spoustu materiálů z německých vojenských archivů, ale ani tyto dokumenty prakticky nevyužil. Jeho hlavním zdrojem byly totiž obecně přístupné sovětské publikace. I ty totiž skýtají dostatek důkazů k tomu, aby byli sovětští komunisté posazeni na lavici obžalovaných vedle německých nacistů, dost možná dokonce i před nimi. Hlavními svědky jsou tedy Marx, Engels, Lenin, Trockij, Stalin a prakticky všichni sovětští maršálové z doby války a řada předních sovětských generálů. Komunisté ostatně sami přiznávají, že Hitlerovým prostřednictvím rozpoutali v Evropě válku a chystali nečekaný úder proti Hitlerovi, aby se tak zmocnili Evropy, kterou se Führerovi podařilo zničit. Hodnota těchto zdrojů spočívá právě v tom, že zločinci v nich sami hovoří o svých zločinech. Nepochybujeme, že komunisté najdou mnoho obhájců. Dámy a pánové, chytili jsme komunisty za slovo a proto jim dovolíme, aby se proti obviněním hájili sami. Viktor Suvorov, prosinec 1987, Bristol.